Teďko, co je tohleto? To je takový divný přístup, přitom je jako sympatický, ale můžu ho vyndat? Jako, jo, vyndejte. Tak to je co tohleto? Máte můj souhlas, není to jak za toho Shakespeare. Není to jak se Shakespearem, no. A tak tohle vy, je co? Vy jste taky od divadla. No. Tak v divadle je taková věc, který se říká narážka. Ano, šlágvort. Šlágvort. Český. A tohle to je narážka, ale není to šlágvort. Aha. No, to je plnička, klobás, jitrnic nebo čeho všeho. Maso, který je v tom, se plní do toho. Dílo. V tom je dílo. A dílo je vlastně maso, že? Jo, jakože to... No, maso je, já jsem si vzal sem, protože je červená, no. To no, je vašem, pěkná, no. Ale gaučí. Čili vy tohleto... A to máte nějaký svůj recept na ty klobásy, nebo je někde... Ne, to je, základ je nic nevymýšlet, protože no. Všecko už bylo dávno vymyšlené. Já jsem samozřejmě taky experimentoval. Co kdybych tam cinkl trošičku víc koriandru, nebo tohleto. No a nebylo to ono. Tak jsem začal ty věci dělat pořádně, bez zespěchu, v klidu, s rozmyslem, podle těch stoletých receptů. Máme průkazů všichni. Já to takhle ukážu lidem, o co přicházejí, jo. No. Ale... Nádhera. A to je celý? Ne. Cože? No ne, že už potles... Ne, sedněte si, zatím ne. Se najíme. Jo, to bylo na kapelu. Teď vám ukážu já něco, jo, dívejte kažte, se. Kažte. No to je ta voda. Co děláš? On píše, tato lahev se nevykupuje. Já myslím, že to je tím uzávěrem. Opět tato lahev se nevykupuje. Promiňte. Tato lahev se zde nevykupuje. Teď se projeví kouzlo filmového střihu. Teď to budeme 10 minut zkoušet a pak najednou... Nebudeme zkusit tu zahle. Tato se vykupuje, tato se vykupuje. A ona je plná. Uvidíme, co to udělá, když tam bude plná. Já když tak upiju, já mám žízeň. Tato lahev se zde nevykupuje. Tak nic, tohle bude celý ven, tahle sekvence. Já jsem tak na to hrdý, jak tady šetříme přírodu. Jak to funguje, co? Jak to funguje a zase to selhalo. No, co jste dělal celý ta leta, co jsem tady nebyl, Honzo? No, vyvíjel takovýhle věci. Jo. Ale počkejte, příbor nemáme, čili to si dáme jako lidovku. No, samozřejmě rukama, no. Jo. Víte no tak si... ochutnejte první, víte, jak to bývá. Ono je lepší se podívat. Já jsem to chutnal ráno, ne, já jsem to ráno narážel. Narážel jako tím strojkem. Ano, tou no, narážkou. Ale tak, jinak Petře, divadlu se věnujete dál, ne? Hm? A to fakt výborný. Divadlu se... Může s plnou pusou se nemluví, ale takhle to bude dneska furt tady. No. A divadlo děláte dál, ne? Divadlo dělám, ať jsem... Já jsem ukončil kariéru. No. Dokonce v Hronově. Vyrázkově Hronově na festival amatérského divadla, tak jsem tam slavnostně ukončil kariéru, ale oni to asi nějak nepochopili. A vy to děláte každý rok, že jednou za rok ukončíte kariéru. 3 roky tak. No. Jenomže oni to nepochopili, pořád mi chodí Fermany a pořád mi chodí z divadla. Tak zítra jedeme do Liberce na zájezd. Já jo. Říkám, no prči zdiči, já jsem ukončil kariéru, tak mě to tady co nepochopil. No, co vám zbývá než jet? Tak jedu. Divadlem si přivydělávám a asi to takhle zůstane, no. Divadlo nesmírně miluju. Chápu. To miluji. Ale zase, když děláte tohleto, na vás nekouká 300 lidí. Jste na to sám. Je to radost. A chcete, máte nějaký koncept ještě, jako, že máte tendenci to nějak rozvíjet nebo něco? Dítě to rozvinutý dost. No to je, ale jestli jako chcete dělat ještě nějaký jiný, teď děláte jenom klobásy, ne? Ne, já dělám takový thajský bordel ještě, buď pro vegetariány. Teda, já jsem chtěl říct, jako... že se bavíme o jídle zatím jenom. Nemyslím jako instituci nebo to, ale dělám takový thajský nudle. Jo. No. A já jsem si koupil, pardon,
Já taky, to mám plnou hubu toho. Že, plnou hubu žrádla. Co tam dáváte? To se úplně rozjelo v té hubě. Jenom to nejlepší. Jo, to jsem dlouho neměl po klobáse. Neexperimentovat, dělám tam, dávám tam prostě, chcete to konkrétně na gramáž? Ne, ale tak mě zajímalo jenom, jestli to budou jenom klobásy, anebo ještě nějaký jiný výrobek. Dělám tajský nudle a jsem si koupil takový 13-kilovatový wok. Takovýhle. Jo, do toho 55-ku obou ručák, ten na tom se dělá. Když si vezmete doma sporák, no tak ten má třeba 5 kilovat jako všechno, že? Nebo 5. Tohle má asi 14. Takže když sundáte tu pánev, tak je oheň až ke stropu. A počkejte, to má 14 kW spotřebu elektrického proudu? Ne, to je v plynu, já mám všecko v plynu, plynu. Ale u vás jsem si musel tady vypučit. No to jo, já jsem se ale, no tak on plyn taky dojde, nemyslete si. No ten propane, já ho mám plný sklep. Jo. Kdyby vám došel, to byste to mohl letět na vejlet časem. On je těžší. Podívat se za Elonem Muskem on třeba, co tam dělá. To bych musel mít něco jiného, ale ten propan je těžší. Počkejte, mě už dochází tohle. Ten propan je těžší. No. Já vím, ale když vybouchne propan, tak se většinou ani nezjišťuje, proč. Ale hlavně, já dělám hlavně kachní prsíčka. Ty jsem sem dneska nebral, protože to by se pak nemluvilo o něčem jiném. To je fakt fantazie. Jak to jo. A k té kachně to došlo tak, že já jsem dělal ty kachní prsa a tak jsem to různě rozdával klukům. A ten jeden mi říká, Davídek, čověče, ty děláš ty kachní prsa fantasticky, nechceš se tím živit. Já říkám, nechci, to bych byl právě otrokem toho. A pak si říkám, do prčes vlastně bych to mohl zkusit, když kachní prsa, tak kachna, že jo. Čím jiným to budou vozit. No a on mi říká, volej Nerudu. Tak jsem volal Nerudu, Tomáše tímto zdravím, no a ten mi tuhle tu krásku přivez. Mohl vám přivez tuhle tu krásku? Po té doby s tím jezdím 100 km za hodinu. Hele, tady není to tak dlouho, byla vaše dcera, talentovaná, vydařená. Je to dlouho, 4 roky. No. No tak to vlastně není tak dlouho, no. To není, ne. A co ta, co tomu říká? Je nadšená. Jo. No, já vždycky říkám, ani hele, co kdyby jsi mi tak jako zkoušela, že když tam člověk stojí celý den jako pomoc, že já bych třeba si došel na záchod a tak, a ona říká, taťko, jedu s tebou celý víkend a to. A pak jí volám teda tu sobotu a ona říká, kolik je hodin? Co říkám, už jsou 3 odpoledne, já už tady jsem, tak jenom jestli, říkám, no tak nic. No. Ale jo, byla, pomáhá. Já jí to spaní přeju, všem přeju to spaní. Já se moc nevyspím, protože já třeba takhle ráno v 5 se přistihnu, že rozmotávám střeva. Vy jste vlastně takový tak, no. Chirurg částečně. Přesně tak, no. Dobře, rád. Já to vůbec nechápu, jak jde může rád vařit. Jak to? Ne, nechápu to, mě to vůbec nebaví. A vy doma nevaříte ani Ivanka? Fakt ne? No skoro ne. A když jeden vaří, většinou teda ona, no tak to musí být oslavovaný a tak. Já zase vařím, já když jsem bez tím taťkou, já jsem dělal 2-3 teplý jídla denně. Jo. Mm. A tak když vás to těší, mám kolem sebe pár lidí, kteří to těší, chlapů takhle. No a většinou jsou to herci a většinou to zkoušeli dělat jakože v těch hospodách a ještě doteď to splácej. Ano, ano. Některý. Tak to já bych nechtěl právě. Ne, ale to má spousta chlapů, ráda vaří a výborně vaří, ale já to nejsem schopný pochopit. Je to pracný, trvá to dlouho a ten výsledek je hned pryč. No ale je to strašně dobrý. Je. Vy budete 6 let psát knížku, pak ne, se prodají 3. Ne, to jo. Nebo já nevím, jaký vy máte koníčky. Ne? Žádný. Ne, tak jestli, já jsem bezkoníčkový. Jako. Tak to je možná ještě lepší. A proč mít koníčky? No. Jako? Kdo se o ně bude starat, že jo? Kdo ví? To je jako mít moto a mít koní, nic, já svoboda. Já moto mám, ne, vlastně no. Já jsem motorku prodal už. Auto mám. No a co lodě máte ještě? Lodě, před 15 lety jsem odešel z obou nebo možná ze 3 klubů, protože no už se to přelídnilo vlastně ty kluby. Lodě jsem prodal, ale to jsem jednu koupil. Zase jste koupil? Mm. A kde? Dcera měla, myslím si, že v Roubnici to bylo nebo někde to. Jo. Tady, ale polskou. A vy máte nějaké zkoušky, nebo co si pamatuju? Jo. Že jo? Svářečský, pak mám na autobus, na nákladňák, a to má každý kopta na autobus. A na loď mám. A na loď máte kapitánské? No, do 20 metrů takový malý kapitánský, je to vůdcovský papíry. No. Vůdcovský papír, jenom na řeky, jakou doma tady. No a přímořskou, příbřežní teda plavbu do 1,6 námořní majle. Jo.
No, ale já tak jako po té řece. A teď jsem si koupil takový jenom člun. To byl takový nápad, že jsme šli s Anči, s dcerou. A já říkám, Čeče, ty máš teďko narozeniny. A já jsem ti slíbil Mercedes, tak narozeniny, protože má druhý jméno Mercedes. Ale co kdybychom koupili loď, já ji tak pojmenuju a budeme to mít z krku. Ty na to stejně nemáš papíry, takže tě budu muset vozit a já to dělám rád. A ona říká, tak jo, tak jsme ji druhý den koupili. Jo. No, ještě jsme to nedali na vodu, nebyl. Ale dal jste jméno Mercedes teda? Jo. No, ještě jsme ji nedali na vodu, no teď ji nebudete dávat asi na vodu, až na jaře, ne? No to ne, ale jsme to koupili v červnu, tak... Jo, takhle. No, ale tak jako máme tu možnost, já mám rád kupovat věci, ani je třeba nepoužívám hned, ale mám tu možnost, až ano, přijde ten chvíl. To chápu. S čím? S croissant, ty znáte, všude se to, francouzské croissant, takové ty... Croissant? To je počeštěle. No, krocana, no, francouzské krocana. Jsou ty křupavé rohlíčky, loupáky, český název, loupáky. Krocan? Croissant. Croissant, no croissant znám, musíte říct. Že vy řeknete krocan, croissant. No. Hele, ale takový pečený krocan na Vánoce. Ne, croissant. Aksan? Mně chybí nosovka. No tak já na to čekám celý život, až ji budu moc použít. Croissant? Ano. Já nemám nic lepšího než nosovky. No tak vidíte to. Počkejte, ale tam jste jako pracovala v pekárně, kde jste se seznámila s výrobou croissant? Ano. A to vás vedlo k tomu? To mě k ničemu nevedlo. Nevedlo. Protože já jsem vlastně odjížděla. Tak proč jsme o tom mluvili tady, no? Já jsem vlastně z Čech odjížděla proto, že jsem chtěla tropickou zemi, protože já jsem milovala tropickou přírodu, faunu, floru, protože jsem v tom vlastně vyrůstala. Tak jste jela do Německa? Tak jsem jela, no musíte nějakou první cestu vzít, že jo, abyste mohl pokračovat dál. Dá. Takže to bylo podruhý v Plzni? Podruhé v Plzni. Který rok zhruba? To bylo zhruba tak v tom 95. Předtím to bylo 94. No, že to byl tak ten rok, že jo, to je akorát, to tam pasuje. Tak jste byla vlastně v Plzni, akorát jste měla vejle do Ameriky, no, takové. Tak bohužel bylo, no, to. Jo, nadál, teď jsem úplně vynervovaný, tak to je rok 95, teď jsme v Plzni. Ano. Ta volá, že jí nejde voda a takový, tak on jel s váma, tý voda teče dál, ten je v Plzni s váma a dál. No a pobyla jsem chvilku v Čechách. V Plzni a v Čechách. A vlastně... V mezičase se nám podařilo mít Klárka, druhého syna. Narodil se Klárek. No. Kocourek. A ten se narodil v Plzni? A ten se narodil v Hradci Králové. Hradci Králové? Jak jsi se tam dostala, pro boha? No, protože já jsem bydlela chvíli u jeho rodičů, že jo, většině. V Holíně, rodiče, já myslel, že to byl nějaký Američan původně. Ne, český Američan. To byl Američan a rodiče měl v Jičíně? Ale on byl Čecho-Američan, že jo? Čecho-Američan. No. A vy jste teda se dostala přes rodiče z Jičína do Hradce? Do tam jsem musela porodit, protože v Jičíně teda se mě asi rodit moc nechtělo, takže v Hradci. Proč ne? Tak nevím, nějak mi tam odvezli tenkrát, takže... Jo, takže tak v Hradci. Bylo, tak to bylo, no. A pak z Hradce, nebo z toho Jičína, jsem se přesunula ke svým matce do Plzně, protože víte, jak to je, to už prostě nebyl tatínek vedle nás. Co se? Nepočkejte, ale abychom to jako, já jsem úplně lačnej na to, jak to pokračuje. Ten odjel, Klárkův otec. Ano. Vy jste byla v Plzni u maminky i s Klárkem, i s ostatníma dětma. Děti už jste měla... Tři. Ano. Tři. A dál? A co je v tom za problém? Ne, co dál bylo? Já jsem zcela emancipovaná žena. Ne, to jo, ne, nekřičte na mě, já s tím souhlasím. Já proti tomu nic nemám. Ne, ale... No pak jsem začala pracovat pro Nestlé, byla jsem ve Francii na vysoké škole, cukrářské. Jak jste se dostala na francouzskou školu? Ano, protože jsem byla na první mezinárodní soutěži francouzského svadebního dortu, který se jmenuje Croquembouche. No řekněte to francouzsky. To bude croquembouche. Ale já jsem Češka. Croquembouche. No. No. Croquembouche.
Máte lepší výslovnost, proč byste to nemohli říct? Proč byste mi nemohl pomoct? Už já si tady málo kdy takhle jako záksámuju. No. A je to kouzelný. No. Takže tam jste byla, to je škola na svadební dort? Ne, to byla první mezinárodní soutěž v téhleté disciplině. No a protože jsem ji vyhrála, že jo, tak jsem dostala jako cenu, jako odměnu jsem dostala studium na vysoké škole v Isanjo. No, pořádně tu výslovnost. Isanjo, vy to tak jako... Tak trošku... prosím, řekněte mi to. Isanjo. Isanjo. No, už je okay. To lepší. Chcete se trošku okay. Tak jako na Isanjo. Dobře. École nationale de la pâtisserie. No, okay. Už je to lepší. Okay. École nationale pâtisserie. De la pâtisserie. No, to R. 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 A kdo nemá ryčné R? No, patisserie. No, to... R, já ho tak malinko zaspívám. R. No, R, patisserie. No, tak tam jste byla v école patisserie. A tam jste studovala... Čokoládu. Vy jste dělala takový obory, svadební dort, čokoláda. No, protože čokoláda to je taková rozmazlená lady a mě asi pasuje úplně nejvíc. A představte si, že já jsem tam byla jediná žena mezi 70 studentama mužema. Jo. První východoevropanka. Jo. Ježíš, já jsem si to tam tak užívala. Počkejte, ale jako představa? To si nechte do jiného pořadu, ale... ale... Jako já si představím, jak sedím na hodině teda čokolády, nebo jsem, jako máme předmět čokoláda. Vy sedíte. A co tam je za obory v rámci čokolády, jako to podrobnější členění té výuky? Čokoláda jako taková je natolik choulostivá surovina, že tam samozřejmě ten celý proces výrobní postup, jak ji zpracovat, jak ji temperovat a jak s ní dál prostě fungovat, je velice náročné. Takže to se tam všechno učíte. Vy se učíte vlastně od A do Z. Od A do Z. O té čokoládě. A to jste vystudovala? Jak dlouho jste to studovala? Já jsem tam byla zhruba asi 3 neděle na tom. 3 neděle? Aha. A po 3 nedělích jste dělala nějaký čokoládový výrobek jako absolventák? No, nesmíte zapomenout, že co nevíte, že já jsem také pracovala pro Nestlé, to znamená, že já už jsem tam měla poměrně docela veliký základ čokoládový. Aha, z Nestlé. Z Nestlé a vlastně v podstatě tohle, to, co absolvujete v našem oboru, přímočaře vysoká cukrářská škola, kde prostě nastoupíte a jste tam 5 let, ne, vlastně není. Není. Vy si vyberete vždycky určitou ty část. Kurzy nebo ano, části. A ty kurzy. No. A to je jako docela slušný auto, ta cena za ten kurz, že jo? Takže jako... Dobře, a chtěli třeba, abyste na konci udělali nějaký výrobek z čokolády nebo něco, ne? No, vlastně procházíte tím kurzem celým tak, že vy tam ty výrobky tvoříte. Děláte během toho ano, kurzu. Ano. Aha. No a když jste dostudovala čokoládu, tak co bylo potom? Když jsem dostudovala čokoládu, jsem se věnovala dál u Nestlé, čokoládě, vývoji a tak dál, bonbonům, protože to je prostě nádherná práce, a testování, specifikacím čokolád a tak dál. Ano. A no, mezi tím jsem si ještě skočila do Švýcarska. Prosím vás. A ve Švýcarsku tam jsem pro změnu studovala modelování z karamelu. Modelování z karamelu. No. A když potom sečtete tyhle ty studia venku, tak vlastně jsem se zpátky vrátila do Francie. Ve Francii jsem byla členem cukrářských učitelů, což víte, že ve francouzštině slovo učitel znamená profesor. Profesor. Tak. A tím pádem vznikl ten můj titul profesor de sucre de art. Vy jste profesorka... Učitelka umělecké cukrařiny. Cukrářka. Umělecká cukrářka. No ale já mám tím vzděláním veškerým, mám vlastně tu možnost zcela kvalifikovaně učit ty obory, že jo? Tyhle umělecké obory. Umělecký cukrářství. Mm-hmm. A tady to třeba můžete taky učit?
Jako v Česku, myslím. Taky. Jo? A má tady o to někdo zájem, nebo zkusila jste to tady? Já jsem to zkusila, to je samozřejmě, a dělala jsem to dlouhá léta a vlastně v podstatě vám můžu říct, že na co jsem hodně hrdá. Přestal prskat, tak se mi ulevilo. No. Prská dobře. Vlastně vám můžu říct, že teď už samozřejmě... Jako bych tu nebyl. Teď už samozřejmě ne, ale v těch, protože už jsem zase 10 let žiju v Holandsku, že jo, takže... Už zase, to jsme zapomněli. No, takže vlastně v podstatě ze začátku všichni čeští šokolatiéři začínali vlastně v podstatě, se dá říct, že u mě. U vás. A teď jste v Holandsku jak dlouho? A teď jsem v Holandsku 11 let. 11 let? Mm. A co tam? Co tam, že jo? No, tam no to ne, bylo... tak u vás pak vždycky přijde takový překvapivý vysvětlení. No to je jasný, no to je prostě jasný, no. Prostě jsem se blbě vdala. Vy jste se tam vdala? Blbě. To jste se mohla blbě vdát tady, ne? Proč jste jela až tam? Osud. Nevím, a zase nevím. Přišel teda, jak si, osud. Ano. Vy jste odjela do Holandska, ano. Před 10 lety, ano. Nebo 11. A tam jste pokračovala v té své práci? Pořád, já celý život, to je konstanta. Cukrařina. Prostě ta nesklame, ta drží. A v Holandsku taky jste to dělala. A jak ano, jste tam začala? Dokonce si představte. To už jste byla renomovaná z té Francie a dokonce vyškolená. Ano, dokonce i v Belgii jsem učila čokoládu na škole a tak dál, takže jako pořád se to řemeslo prostě mi prolíná celý život. A vy jste se tam blbě vdala, říkáte? No to znamená, že už jsem zase rozvedená. To jsem se chtěl zeptat jenom, jestli už jste rozvedená, čili dobře to dopadlo. A dobře to, výborně to dopadlo. Jo, ale tam už jste zůstala, už jste si tam zvykla? No, protože tam mám ty dva kluky sebou, že jo, a samozřejmě ty už vystudovali v holandštině. V holandštině a jsou tam zvyklí jako doma. A všechno jim tam funguje dobře, takže je to úplně báječný. No a vlastně v podstatě já v tom Holandsku všechno tvořím. Aha. A tady mám veřejný život. Čekajte, jak máte tady veřejný život? No to byste chtěl vědět, co? No ne, tak vím, že jste tady dělala tu porotkyni třeba. Ano, třeba a samozřejmě mám tady živé kurzy. Aha. A teďko jsme třeba absolvovali autogramiádu po celé republice. S těma knížkami. A ano, děláme, tisknu tady, dělám tady vlastně, prodávám tu knihy, že jo, dělám tady vlastně všechno okolo těch knih. A do soukromí si jedete do Holandska jako. No jo, tak je to dobrý poloměr, protože víte, ono to je dobrý kvůli ventilaci, že jo, protože být je pořád jenom v tlaku, to ano, nefunguje no to dobře, takže to takhle je ideální. A řekněte mi takhle, jako člověk, který je takovej odborník na cukráctví, je něco, co si takhle třeba večer uděláte pro sebe, jako něco, takový cukrátko? Ne. Jako, já dělám sladky. Všechno pro svý cukroušky, to ano, no. Ale představte si, že já když náhodou mám napětí, tak já jsem schopná v 11 hodin večer jít do kuchyně a zadělat kynutí těsto. Ne, ale já nemyslel... Ale pro sebe sama. No dobře, ale jako, že byste si napekla něco a pak to snědla, to ne. No. Ne. No ale já myslel takový to, že si třeba dáte pralinku před spaním, nebo něco takového. Může se to stát, ale to není jako, rozhodně to není žádným pravidlem. Ne, ne, já myslím, jestli je nějaký oblíbený večerní dortík, takový před spaním, třeba nebo raní. Ne. Tak vy to cukroví, co učíte, ať to takto moc nejíte, nebo co? Moc to nejím, protože já mám takový paradox. Představte si, že já jsem cukrář. No. S intolerancí k cukru. Čili vy nesnášíte cukr, jo? Musím být velmi opatrná. Ježíš, já bych to jedla, ale já prostě nejde. Nemůžu. Ne, to je pozoruhodné, protože to je ohromný drama cukrářský, co jsme tady prošli. No to mi povídejte. A prosím vás, ještě mě řekněte v těch vztazích třeba, to, že jste dělala tyhle výrobky, mělo to tam nějaký význam? Můžu vám říct, že všichni ex-partneři říkají, že v životě neměli lepší kuchařku a cukrářku. A jak to víte? Protože víte co, to jsou ty špioni, šuškinové, ty fungují, to prostě furt vždycky. A já se nikdy nerozcházím, až na to poslední, se nerozcházím nepřátelsky, já to nemám ráda. Aha, co bylo na tom konci, jako nebo co? No, co tam... jako vyváděl, nebo? Hodně.
hodně, no. Co, jako o co? Neunáším lež. Aha. A tam to bylo dost brutální, takže to prostě to nebylo to se střihlo. To se střihlo, no. Řekněte mi, tenhle ten, dá se mu takhle jako hubou urazit ta hlava? Jako Indiánkovi. Ne, to spadl, no. To ne, to je právě... To je tvrdý, jo? To je právě... To nemáme, já mám rád to urva takhle. No ale počkejte, ten stromeček, já vám víc doporučuji stromeček, protože ten má příchuť no, manga. Ten zase je pistáciovej. Není, mango. To je mango? No. A je měkej? No je měkčí, než no, mě, ne, já potřebuji, aby mu to ulítlo úplně. Neulítne. Co? To neulítne, to nemůžu udělat. Na Indiánek, znáte Indiánka? Indiány vám nadělám, jestli je máte rád, tak vám jich nadělám, že budou lítat. No to já miluji, já to vždycky jaké tou hubou urval. To ale říká, ti hlám ty šupáku. V tomto případě to nešlo, no. No. V tomto případě to nešlo. Ne, tak to je. Ovšem, ono to není tak jednoduchý. Já zase se musím omluvit. A proč se neomluvujte? Já vám dávám know-how, to je neocenitelný. No tak se za to neomlouvejte, já se raduju, no, že mi dáváte know-how. Tak ono totiž, jako málo kdo bude chtít nabíjet ten elektromobil celý den, protože taky někdy chce jezdit. No. A pokud bude, no tak jako většinou auto, i když moc nejezdí, tak většinou se to od něj chce. Jo, a většinou vedne teda, dost často vedne. No a to je další věc, že dost často vedne, takových lidí je poměrně dost. Noc trvá, řekněme, 8 hodin, no. Takže ten výkon, když to budete nabíjet jenom, kdyby se všechny nabíjeli přes tu noc, tak ten bude třikrát větší, že jo? Protože máte jenom třetinu dne k dispozici. Jak to mám třetinu dne jenom? No, noc. No. No nabiju to za 8 hodin a přes den mi to vydrží celý den. No to vám vydrží, ale když počítáte z průměrný hodnoty, kolik do toho musíte naštěuchat, do toho, nebo vlastně narazit, abych tady použil, tak to byste to musel nabíjet celý den, kdybyste tam chtěl tu energii dostat. Jako aby to bylo plný, ta baterka? No, to není plná, to se vůbec nedoporučuje, to se nabíjí tak na 60% nebo o 60%, protože jinak si velmi zkracujete životnost té baterky. Ale tenhle ten výpočet vychází z toho, co se teď spotřebuje v benzínu a v naftě, s účinností teda samozřejmě z té baterky využité vyšší. No. A když se tohle spočítá, tak vyjdou nějaký terawatt hodiny, což je kilowatt hodina krát moc. No dobře, a tomu lidi už nebudou rozumět. No ale... jo, no ale tohle je bohužel jako dost důležitý, protože když byste to měl připojené k té nabíječce celý den, tak to tam dostanete s tím výkonem, který by odpovídal tomu, řekněme, 1,5 násobku Temelína. Ale když to tam chcete narvat během třetiny dne, během 8 hodin, tak potřebujete třikrát větší výkon. Jo, třikrát větší výkon. No, ale bude to teda zatraceně drahé poučit. No ale teďko říkají, že bude období energetické chudoby, že si máme na to zvyknout. Hmm. Co to znamená, jako nebudeme svítit, nebudeme topit? No. Já nevím, já chraň Bůh, že bych chtěl být obviněn z šíření poplašných zpráv, ale už se ozývají hlasy, teď se zase omlouvám za odborný termín, že by se poptávka měla řídit nabídkou. No. Tak když budeme mít strašně moc fotovoltaiky, no tak když bude slunce svítit, tak teda nevím, proč bychom měli svítit, ale můžeme svítit. Jo, užijme si to, když to je. Jo. Svítme, když je teplo a slunce. Jo. A potom... Tak třeba pro klimatizaci je to myslím vážně teda. No. To je dobré, že jo. Ale jako člověk přece jenom hodně té energie potřebuje v zimě. A v noci? A v noci tak jak kdo, no, tak aspoň do nějakého pozdního večera. No a topení jako samozřejmě, no. A to je problém. Teď tam neseženete často to místo. A nebo ho seženu a on tam bude nabíjet. No. A co, budeme mít každý nějaký limit časový? No, ono ještě je to horší o to, že se fantazíruje o tom, že to auto dokonce by tam mělo být připnuto pořád, dokud nejede, a že bude sloužit jako zásobník pro síť vlastně, že ten akumulátor vám bude moct vycucnout síť, když to bude potřeba, ale...
Ono to jde, to je všecko se jaksi... Jak mi vycucne síť? No tak jako v té síti... Jo, když jsou ty výkyvy. A... Takže si do mě pustí trochu proudu, když budou potřebovat, pak se zase trochu vezmou. No. Takže můj stabilizátor bude to auto. Jo, no to je hezký, jednak já nevím, tohle bude potřeba jako hodně doladit, protože každé opakované nabíjení poškozuje životnost té baterie. A baterie je jako u nového auta půlka ceny z elektromobilu, tak zhruba... No kolik vydrží kiláků? Tak... No tak záruka se dává na nějakých 150-160 tisíc, nebo 8 let. Nebo 8 let. No tak to 8 let docela jde, ne? No tak snad jo, zatím nikdo těch 8 let to neměl. Jo. Ono to je, ten pokrok tam pokračuje tak rychle, že už k nám přicházejí vojitiny, který třeba ani těch 8 let nemají. No, jako je to hodně hazard, myslím, si takový auto koupit. Protože jestli při výrobě ta baterka je u menšího auta, teda půlka ceny u nějakého SUVčka, tak řekněme třetina, tak náhradní baterka, ta nebude daleko od ceny celého auta. Náhradní baterka. Jo. Náhradní baterka nebude daleko od ceny nového auta. Menšího. Menšího. To většího to budou. Takže vlastně nemá cenu kupovat starší elektromobil. No, já bych řekl, já bych si ho teda nekoupil. Já jako nechci kazit. Ale oni to, Němci to dotujou, že jo, ty elektromobily? No, Němci to dotujou. No, což je taky zvláštní, protože on je docela drahý i tak, ten elektromobil. Je. Tak oni dotujou. Ono s tou dotací, ono to je těžký, že? Ono to je vůbec s dotacema tohohle typu těžký, protože je jasný, že málo kdy dostanete dotaci na všechno. Ano. Musíte si doplatit půlku nebo něco takového. Takže v podstatě to znamená, že všichni platíme daně, co teda pracujeme. A přispíváme teda na dotaci na elektromobily. No. A kolik je, nevíte, v Německu dotace na elektromobily? Já teď ty poslední čísla nevím. Ale oni to podporují jako... zanedbatelný to není, je to dost výhodný. A nevím, rozhodně z hlediska německých předpisů, když prodáte jakékoliv auto do zahraničí, tak se to rovná ekologické likvidaci. Jo. Co s tím udělají v tom zahraničí? To už je jejich starost. To je starost toho zahraničí. Když prodáte v Německu auto do zahraničí, jak se to bude, že z toho ekologický likvidaci, a vedle se dusejí Češi? No. Já, ono to je, že jo, na druhé straně, vám řeknou mnozí, že je to strašně cenná surovina, ta baterie. Oni v tom opravdu jsou cenný věc. Ano, no, jenom je z toho dostat. To je ten problém. No. A zatím se dělají pokusy i u nás, i v Německu, ale řekl bych, kdyby to bylo tak drahý, takže by na to německý úřady měly skočit a takovouhle cenou surovinu nenechávat jen tak prodávat za hranice. No ale že se... Když říkám jednoznačnost určitá, jak to, že se o tom nediskutuje, jaký jsou ty hlavní úskalí té elektromobility? No. Jako v médiích vždycky zachytíte jednou za čas nějaký takový kritický hlas, nebo že oni dělají test elektroauta a říkají, jak je příjemný si dělat pauzy na oběd. A já říkám, ale já přece nepojedu s autem, abych si dělal obědy, jako já potřebuju tam dojet co nejdřív, já se nechci procházet po pamětihodnostech, když jedu pracovně něco vyřídit. Někdy si na to řekla jedna novinářka, když se mi říkal, no tak co, tak lidi budou nabíjet půl hodiny, je tam spousta odpadního tepla, může tam být bazén, zaplavou si a pak pojedou dál. A ona říkala, vy vlastně prosazujete nový způsob života. No. No ale ještě... jako nějak mi na to, teda takhle, já bych třeba docela rád takhle žil, ale otázka Neby je... tam vadila jen ta nabíječka. No. Otázka je, ale jestli ten svět okolo, který je strašně pilný, jestli se tomu přizpůsobí. A teďko další věc. Já žiju v Praze, já nežiju někde. Hmm? Jak to budu nabíjet? Jako to si mám prodlužovačku z okna. No. A když tam nenajdu místo, tak si ji potáhnu tam, kde parkuju, jako, nebo... Teď mě někdo to přejede autem, nebo přestřihne. Víte, já nevím, jestli to mám říkat. Řekněte to. A já to řeknu. Ono El Toro, nebo prostě nějaký pražský služby, chtějí zřídit nabíječky především u lamp.
U lamp, ano, ano. Což znamená, že teda se bude muset rozkopat to hodně, protože ty příkony, to není zvlášť dneska s moderní osvětlovací technikou, tam to nespotřebuje skoro nic, ta lucerna. A tady to bude muset být, řekněme, aspoň těch 10 kW, ale spíš víc. No. Tak to bude chtít novou kabeláž, tak to se prý udělá, až se to bude vyměňovat, což se často času dělá. Ale to, co jsem nechtěl říct, to, co přece jenom řeknu, je to, že oni to parkování pod lampama, tam, kde jsou třeba straky a holuby, tak není úplně populární. Já o tom něco vím. No tak vidíte. To je na úrovni nejkvalitnějších plastů, to, co vám na to hodí ty ptáci. Ale tak to je prostě drobnost, že jo? To no dobře, ale... To nějak překonáme. Ale... Tam... Ale se s tím nesměl do letadla, ne? Nebo co? No tak on s tím Boeing měl, tam se s tím smělo, že jo? On to nakonstruoval přímo místo turbinového agregátu pro zásobování elektřinou. No. Tak v Dreamlineru jsou baterky a byly s tím řadu let velký no. potíže. A ale samozřejmě, že jo, nejmenovaná firma vyrábějící telefony s tím měla problémy a teď ty různé powerbanky jsou omezené. Ale vím, že notebooky kvůli tomu kontrolovali, nebo no, co, jaký no, to má baterky. Ale v autě je teda ta samá baterie. Já jsem se připravoval tady na to. Já to jako no, no to jsem rád, že jsem se našel na blíž. Jednu, no přesně. Tak dokonce jsem našel na internetu přímo výpočet, kdo kdy ještě si můžete vzít, jak velkou baterii, protože ono se to omezuje množstvím lithia v té baterce, tak je přímo výpočet podle toho, kolik má miliampér hodin a tak dále. Dobře, no ale pane profesore, já budu mít něco s autem, ono se teda rozbije, já ho budu hasit ponořením do vody. No to už, ono už je to pak jedno teda celkem. No tak můžu jít domů a nechat ho tam a... A když tak budeš... aby od toho nechytlo něco jiného, že no, ale to tak, je ten problém. Tak počkejte, tak musíme udělat takový rezime, jako vy jste udělali v té zprávě. Takže pro město myslíte, že to je dobrý, protože se to dá taky furt dobíjet, ne? No a tohleto použití na to normální dlouhodobí, to se vám zdá, že to bude kdy možný, nebo co je pro to potřeba? Baterie se zlepšejí třeba, ne? No tak snad jo. No. Jako já nejsem prorok. Jo, to jste nezmála tady. No, to bych se živil něčím jiným. Ne, tady dělá proroka kde kdo. Ne, ale projeři, tak no. Když chci jet někam 1000 kilometrů, tak musím počítat s tím, že budu mít ty časy na dobíjení dneska. No, to jo. A ono je to tak, jak jsem říkal, ono do jezdy z testů, který se uvádějí prostě, ano. Když tam, ono teda za to platíte, když máte dojezd, já nevím, 500 kilometrů, no tak sebou vozíte půl tuny navíc. Baterku. Což je teda v podstatě víc, než kolik, já nevím, oktávka má užitečnou. No je to jako 5 lidí nebo 6 lidí. No přesně tak, no. Jede vás 7. 5 lidí a náklad. Já a baterka. No, no. Tak. A no, tady bych chytla, tak to ani nebude bolet, jo? No... jak říkám, kusanec. Pokud je to někde v polích, no tak se tolik asi nestane, ale s tím autem jako, ať už ho hodíte do rybníka nebo ne, tak... No toho jsem se trošku obával, tak doufejme, že se objeví ještě lidi, kteří se k tomu budou stavět jaksi kriticky, aby se vědělo, co to má za úskalí, ne? Ono, já si rejpnu malinko, můžu? Rejpnejte. Ono právě to, že jak člověk začne mluvit o nějakých číslech, ano. Tak vždycky mu říkejte to, to nikoho nebude zajímat, tak my to jinak neumíme, ono to v těch číslech, ty čísla mají obsah. Ale ta vaše studie to ukazuje, tak člověk, když si to prohlíží, tam to všechno je. No a já jsem si to prohlížel a ono je teda, samozřejmě já nejsem tak zvyklý číst vědecký studie, ale ono je... No to není nic vědeckýho. Ale ono je srozumitelná. No to jsme se snažili. S grafama, pokud člověk má gimpl jako já, i když večerní, tak to zvládne. Kolega Morkus se tomu hodně se o to zasloužil. Ne, je to srozumitelný a dokonce, jak říkám, Ecolist to vydal, což mě překvapilo. No tak ona tam taky byla diskuse potom. Jo, no to jsem viděl pod tím takovou diskuse, to nebyla moc bujná. No, tak ale ocenil jsem, že Ecolist to jako otiskne. Jo, to je ctí. To jako v podstatě jde o to, aby se ty bubliny, co vznikají díky sociálním sítím,
tak aby se propichovali včas. Teď jsme tady bodli jednu. No, tak třeba jo, třeba ne, já nevím. Jo. A ještě možná... Co? Nechcete pro Mercedes? Určitě. Hele, to si dohodněte potom, až se sejdete někde. Tak, já mu tady dám dva zelenáčky, nebo mám mu dát i toho sněhuláčka, nebo co? Asi jo, asi jedno. Já mu dám i sněhuláčka. To tak fantasmagoricky voní tady, jo. Tak prosím vás, Petře, tohle je od jste paní... tak hodný, Honzo. To je od paní Mirky. To jsem pro vás vydindal. A ona by chtěla něco od vás, nějakou dobrotu. To jí namixujte sám. Já vám hned jsem u vás. A budete tak hodné, jo. Hned jsem u vás. Tak výborně. A jenom se zeptám, ten tácek to je moje, ne? To nebudeme tady, tohle to. To je moje. No, já jsem s tím tak počítala. Ne, to taky není často tady rozbalovat a takový to. To byste zkazil design, to nejde. No, to by se zkazilo. Tohle to pak ještě můžeme tady někomu nabídnout až po pořadu podle toho, jak se lidi budou chovat a tak.